Jste ranní ptáče nebo spíš sova? Teď už ranní ptáče. Co pro vás znamená úspěch? To jsou strašně hluboké otázky, na které nejde takhle rychle odpovídat. Tak dejme tomu pokora. Krásné. Komu fandíte ve Stardance? Asi všem. Taky krásné. Preferujete film nebo divadlo? Aktuálně film. Máte raději vážnou hudbu nebo spíš pop? Vážnou hudbu. Kdybyste si mohla vybrat jednu rostlinu, kterou byste byla, jaká rostlina by to byla? Slunečnice. Kdybyste se octla na pustém ostrově, co byste chtěla mít sebou? Asi nějakou dobrou knížku. Máte nějaké guilty pleasure? To je taková zaprkytá otázka, že guilty pleasure mi připadá jako taková věc, za kterou se lidi hodně schovávají, takže asi jako přímo ne. Já se nestydím za věci, tak. Tak, vaše nejhorší vlastnost? Asi nedochvilnost. A kdo je Daria jedním slovem? Člověk. Máte raději klavír nebo kytaru? Klavír. Kam až chcete dojít ve Stardance? Nejdál. Co nejdál? A váš tip na vítěze? Nemám. A jedna otázka, na kterou byste se zeptala vy mě? Vaše aktuálně nejoblíbenější písnička? Je, to je velmi těžká otázka. Jakákoliv, kterou zpívá můj přítel? 14. října nám začíná další ročník populární soutěže Stardance a vy budete jeho nejmladší účastnicí. Proč jste do toho šla a co od té soutěže čekáte? Šla jsem do toho, protože jsem chtěla tančit a chyběl mi tanec a nějak mi chyběl pohyb celkově. A očekávala jsem od toho původně, že budu mít nějakou lepší disciplínu a že budu mít právě pravidelný pohyb a všechny tady ty věci. A vlastně teďkon už se to překlenulo do něčeho takového, že od toho očekávám to, že si to chci užít na 100% a trávit čas s hrozně fajn lidma, co tam jsou a tak. Naším tanečním partnerem je Dominik Vodička. Pro něho je to už vlastně po třetí. Je to jeho třetí účast ve Stardance, dokonce má za sebou i celkové vítězství z roku 2019, kde vyhrál s Verunkou Kek Kubařovou. No a jak jste si sedli s Dominikem? Jak vám to spolu ladí? Jestli po lidské stránce si rozumíte? Sedli jsme si úplně hrozně moc dobře. Dominik je hrozně šikovný, fajn člověk, který je hodně empatický a dokáže se nacítit na toho člověka podle mě jako hrozně dobře a umí dobře vést a i ty hodiny vypadají jako, že se mi hodně přizpůsobuje, ale zároveň ví, co jakoby dělat a co nedělat. No prostě, jo. Je to fajn. Já vím, že jste se jako malá věnovala baletu. Myslíte si, že to je vaše konkurenční výhoda? Můžete to teď zužitkovat? No, já jsem dělala balet vlastně do svých 9 let, a což je hrozně velká, dlouhá doba. A nevím, jestli úplně v mém těle zůstalo něco, co by tomu nějak jako bylo moc nápomocný. Ale třeba jako i jo, třeba jo, nějak jako ve standardu třeba určitě se to dá využít, ale jinak si nemyslím, že by to mělo nějakou velkou hodnotu. Prozradíte nám, jak probíhají vaše taneční tréninky? Je to pro vás úplně jednoduché nebo naopak hrozně náročné? A existuje nějaký tanec nebo je nějaký z tanců, který vám vůbec nejde? Tak tréninky probíhají tak, že první půl hodinu se tak jako rozcvičujem a protahujem, protože svaly bolej a je to potřeba. A pak vlastně se snažíme těch zbylých 3,5 hodiny tancovat. Je to pořád náročnější a náročnější, musí to tělo být pořád v pozoru a všude všechno zapnutý a fungující. No, teďkon vlastně ze začátku to byla čača, se kterou jsem měla problém, pak to byl jive a teďkon je to samba, takže vlastně taková latina skrz naskrz, ale vždycky po nějakém čase je to lepší a lepší a už si k tomu pak najdu cestu a už mi to jde a pak právě přijde novej tanec a začínáme všechno od znova, takže tak.
Soutěž se velmi rychle blíží, už 14. října začíná. Jste nervózní? A jestli jste, tak jak s tím bojujete? Jsem z toho každým dnem víc a víc nervózní. Nějak jsem si říkala, že, ale vlastně jako když to přirovnám k mý nervozitě, co jsem měla jako z různých věcí třeba před půl rokem, tak si myslím, že to zvládám mnohem líp a jenom se snažím vlastně se uklidňovat tím, že si to právě jdu užít a o nic nejde a lidi dělají, když tak chyby a když se mi něco nepovede, tak to je v pořádku. Já bych se ráda také zeptala trošku na váš osobnější život, na život mimo vlastně taneční parket. Proč jste se rozhodla být právě herečkou? Já vlastně nevím, je to hrozně zajímavá profese, která se umí dotknout spoustu témat a je to taková i hodně vnitřní práce se sebou a s psychikou, což já jsem původně chtěla studovat psychologii, a nějak jako s dramaťákem mi to přišlo skloubitelný dohromady a pak jsem se dala na konzervatoř a nějak z toho vyplynulo, že mě to vlastně hrozně baví a no, ta práce je pro mě hrozně zajímavá, takže asi proto. A byl to třeba už váš dětský sen nebo vás k tomu vedli spíš rodiče? Rodiče mě k tomu nevedli, ty jako podporovali mě vždycky v čemkoliv, co jsem jako tak nějak chtěla dělat, ale jako malá jsem si nikdy nepředstavovala, že budu herečka a myslím si, že bych na sebe byla pyšná, kdybych věděla v 10 letech, co dělám teďkon, jo. My jsme se v úterý viděli na premiéře nového československého filmu Úsvit. Já bych se chtěla zeptat, jak se vám to líbilo? Líbilo se mi to moc, je to strašně krásný a krásně zpracovaný a natočený film. Vlastně s Matějem Chlupáčkem, Majou a Miro Šifrem jsme točili teď seriál pro Českou televizi, takže jsem byla na ně hrozně hrdá a myslím si, že určitě je to film, na který stojí za to se jít podívat. A máte svoji vysněnou, ať už filmovou nebo divadelní roli? Nemám. Nemám přímo vysněnou roli, ale mám ráda role, co mají hloubku a jsou dobře napsaný. A teď trošičku z jiného ranku. Jste zadaná? Nejsem. A hledáte? Nehledám. Nehledám. Podle mě věci a lidi přijdou, když budou potřebovat přijít. Já jsem se o vás dočetla, že hovoříte 4 světovými jazyky, rusky, česky, anglicky a francouzsky. A neměla byste nějaký tip nebo tajný trik, jak se velmi snadno a rychle naučit nějaký cizí jazyk? Za mě určitě koukat se na filmy v tom jazyce ještě k tomu s titulkama, nebo začít třeba s českýma titulkama a pak vlastně se koukat i na titulky v tom jazyce. Ideálně se najít kamarády, co mluví tím jazykem, který chci umět a no, nevím, chodit na nějaký lekce, kurzy asi. A jak byste oslavila svoje vítězství ve Stardance? Promýšlela jste to? Jo, asi bych vzala všechny svoje kamarády a šla bych někam na tancovačku. Dario, moc vám děkuju za příjemný rozhovor. Ať se vám daří a držíme pěsti. Děkuji.